Jsme druhý den na cestě a míříme k řece Omo. Řeka se v minulosti několikrát rozvodnila a řada místních obyvatel se tak musela nedobrovolně vystěhovat. Projíždíme kolem Noa a Abraha, uprchlických táborů. Jeden ze způsobů, jak místní lidé tady v Daseneči získat nějaké peníze, je prodej ryb. To, co vidíte za mnou, jsou sušené ryby. Ještě před 3 lety se tudy dalo projít suchou nohou. Dnes je řeka Omo rozvodněná tak, že prakticky odřízla místní lidi od druhého břehu a tím od potřebných potravin. Co vidíte za mnou je jeden z uprchlických táborů. To, co vidíte za mnou, je zařízení, které jsme tady s Člověkem v tísni pomohli vybudovat. Je to taková vodní pumpa, která táhne vodu z řeky, čistí a následně ji rozvádí do 3 různých míst, odkud si lidé mohou tady čerpat pitnou vodu. Takhle vypadá místo, kde si místní mohou načepovat pitnou vodu. Voda se sem dostane ze zařízení, které jsem popisoval před chvílí. Pitnou vodu tak místní mají i ve škole. A tohle je další místo, kde si lidi můžou načepovat pitnou vodu. Tak snad místním čistá a pitná voda přinese aspoň trochu radosti do života.